mě se to hodnotí velice špatně, to utkání. Je to pro nás velký zklamání. Byť Pardubice body vozí těžko a jeden bod určitě je dobrý, ale z toho průběhu zápasu, z toho, že když třikrát v tom zápase vedeme o dva góly, z toho naposledy 5-3, zhruba 5 minut před koncem a nakonec základní hrací době to skončí nerozhodně a pak oslabení, prodloužení, to vítězství ztratíme i za dva body, tak jak říkám, o ničem jiným než o zklamání nejde mluvit. Za nás samozřejmě s výsledkem spokojenost po tom průběhu. Jsme měli dobrý vstup do utkání, prvních 10 minut jsme si pracovali šance, byli jsme u nich ve třetině, hráli jsme velice slušně. Bohužel pak jsme dostali dva góly za sebou, což týmem trošičku otřáslo, takže do konce už to nebylo nic moc. U druhé třetiny jsme se snažili hrát, byli jsme u nich, byli jsme v pásmu. Bohužel pak nám tam zase spadl další gól, takže furt to bylo takový, kde jsme se dostávali nahoru, jsme vždycky spadli dolů. Z toho 5-3 už to vypadalo bledě, ale kluci to nezabalili a prostě neskutečným nasazením a prací jsme si došli pro to vyrovnání a pak jsme rozhodli v té přesilovce. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.